Takže tady na prototypu se mění kolo, respektive se utrhl ventilek, proto tady se s tím takhle mučíme, protože ten ventilek tam nemůžeme dostat do té správné díry. Takže budeme k tomu muset využít tady stroj, respektive jeho hydraulickou ruku a zkusíme tu pneumatiku nějak zmáčknout, pač nejsme schopni to svými váhovými proporcemi zmáčknout tak, jak by mělo. Takže startujeme po 3/4 roce, lízu. A jo, to je stroj. Máme znovu. Takže technika musí pomoct. Jo, bacha je zamotaný na to. Takže bohužel ventilek do téhle dírky se nám nepodařilo nachytit, tak máme smůlu. Holt bude muset jít dolů, rezerva. Ale co pak? Co nás kouslo? Kabina. No jo. Taková rezerva, to je svině. Jakož to nebylo prý ještě sundaný, tak uvidíme, jestli se nám to vůbec podaří. Nejde? Jo, už se to hlo, ale... Já to natočím, aby měli děti vzpomínku. Právě. Takže máme jeden. Teď vemu který? No já bych udělal ten spodní. Mám. A teď ten horní, ty vole, si nepřizdil. Šroubečky. No já bych... Aha. Taky dobrý. Co? Ty se tam nedostanu tím ořechem? A my nám nejde nasadit oříšek. Protože se tam prostě nejde ten háček. Ano. Start prototypu. Zatím kvůli jenom rezervě. Cvak, cvak. Já vím, co tam je to rozbitý. Cvak, cvak. A nic? Tak se kousnu.